Vůbec. Nyní si jdeme znova zatočit o 7. hráče. Doufám, že tam padne někdo. Koho ukořistím já? Já. Gyökeres na hrot útoku. No, chceš ho, kamaráde? Chceš, viď? Nemáš útočníka. Ne, já ho nechci, kámo, já vůbec nepotřebuju. A proto začínám s nabídkou 15 milionů eur. 50. Bum! Cože, pajda hned, jo? Tak dáme 55 milionů. 65. Jak vysoko chceš žít s Gyökeresem? Kámo, jako Gyökeres je extrémně dobrý, jo? A já klidně budu rád na 2 hroty, mě to jako vůbec nevadí. Jo, tak dobře, tak 70 milionů. A nebo teď mě napadlo, že bych ho dal, kámo, abych mohl dát Mbappého na levý křídlo a Gyökerese na hrot, měl bych hotový útok. Ty vole, takže 75 nahazuju. Dobře, tak 80 milionů. Tak 85. 99. Končím, je tvůj, kámo. OK, je tvůj. díky, já jsem spokojený. Byl 3krát levnější než Kylian Mbappé mimochodem, jo? Tak děkuju. No, ale taky nic nevyhraje.